Vítám vás u prvního dílu seriálu o webovém frameworku Bobril. Moje jméno je Tomáš Růd a jsem team leader a software developer ve společnosti Quadient. Dnes si ukážeme základní použití React-like frameworku Bobril. Jehož hlavní výhody jsou to, že je napsaný v TypeScriptu, má vlastní buildící systém Bobril Build, který za vás zajistí kompilaci, vyřešení závislostí, překlady, zpracování obrázků atd. A to, že je kompletně zaměřený na velice snadnou použitelnost, rychlost a malou velikost. Bobril patří mezi frameworky pracující s takzvaným virtuálním domem. To znamená, že do reálného domu renderují pouze změny mezi posledními dvěma vygenerovanými virtuálními domy. Funguje to tak, že máme webovou aplikaci, která se nachází v nějakém stavu, na základě jehož se invalidatem vytvoří virtuální dom a z něj je vyrenderován HTML dom. Změnový event změní náš stav, na jehož základě se invalidatem vytvoří nový virtuální dom, vytvoří se div s předchozím virtuálním domem a vyrenderuje se pouze změna HTML domu. Změna reálného domu se projeví pouze v místě změny mezi virtuálními domy, což má za následek velmi vysokou rychlost renderování stránek. A nyní přejdeme k praktické ukázce. Jednoduchost založení webového projektu je jednou z mnoha výhod použití frameworku Bobril. Nepotřebujete totiž vůbec žádné šablony, vystačíte si se standardními nástroji, jako je Node.js a Node Package Manager. V připravené složce si otevřeme vývojový nástroj. V našem případě to bude Visual Studio Code, který doporučujeme. Zde si vytvoříme prozatím prázdný soubor index.ts, který bude vstupním souborem naší aplikace, a otevřeme si terminál. Dále si zinicializujeme balíček a nainstalujeme si Bobril pomocí standardních npm příkazů, čili npm init. Vše mohu nechat tak, jak je. A nyní si nainstaluji Bobril, který si zároveň uložím do závislostí. Nyní mi ještě schází buildící nástroj Bobril Build. Ten se opět instaluje jako npm balíček, s tím rozdílem, že si ji nainstalujeme globálně. Standardní npm příkaz npm i bobrilbuild.g. A nyní již máme vše připraveno. Po nainstalování Bobril Buildu v globálním módu můžeme použít příkaz bb, který spustí Bobril Build v interaktivním módu. To znamená, že proběhne kompilace, spustí se lokální webový server a začne se watchovat náš zdrojový kód. Ve výpisu je vidět, že kompilace proběhla v pořádku a náš zdrojový kód je aktuálně bez chyb. A nyní si můžeme přidat do našeho souboru index.ts základní kód pro naši ukázku. Nejprve si tedy naimportujeme balíček Bobril. A následně přidáme funkci binit, jejímž prvním parametrem je factory funkce vytvářející virtuální dom. Jako virtuální dom můžeme použít i samotný string. Použití funkce binit je jeden ze dvou způsobů, jak naši aplikaci inicializovat. Jak jste viděli, díky tomu, že je Bobril napsaný v TypeScriptu, tak velice dobře fungovalo IntelliSense a její použití bylo velice snadné. V terminálu je vidět, že náš zdrojový kód byl po uložení změny překompilován. My se můžeme podívat na naši aplikaci ve webovém prohlížeči. Webový server v základním nastavení běží na adrese
localhost 8080. Jak vidíte, zde je náš Hello Bobril. Dále nám běží stránka s postfixem BB, kde můžeme sledovat informace o proběhlém buildu, případně výsledky napsaných unit testů. Bobril jako nod virtuálního domu akceptuje také pole nodů a zejména samotný nod virtuálního domu. V tomto kódu vidíme velice jednoduchý nod virtuálního domu, respektive jeho objektovou reprezentaci, který říká, že jeho tag bude H1 a jeho obsahem bude další virtuální nod, respektive jeho náhrada, a to je string Hello Bobril. Kód máme překompilovaný, můžeme se podívat do browseru, kde již vidíme Hello Bobril jako H1 tag. Bobril je komponentově orientovaný framework, což znamená, že každý element na stránce, každá část stránky nebo i celá stránka může být napsaná jako komponenta. A komponenta je jakási factory na jednotlivé virtuální nody. My si nyní ukážeme, jak bychom vytvořili zdrojový soubor takové hlavní stránky vytvořené jako komponenty. Vytvoříme si tedy k tomu potřebné soubory. Všimněte si, že jsem vytvořil soubor main TSX. Bobril umožňuje vytvářet stránky jak čistě v JavaScriptu, respektive v TypeScriptu, nebo používat TSX-kový způsob. V tomto seriále se budeme zabývat TSX-kovým zápisem. A nyní si ukážeme, jak se tedy napíše jednoduchá komponenta stránky. Opět si naimportujeme Bobril a vytvoříme komponentu. Kód, který jsem právě napsal, říká, že ze souboru main.tsx exportuju konstantní funkci main, což je faktorka virtuální komponenty main, která se při každém invalidatu bude renderovat takto definovaným způsobem. To, jak se budou jednotlivé nody main vytvářet v případě invalidatu, tedy říká funkce render. Ta má dva parametry. Kontext, což je objekt, který žije s každou instancí jednotlivého nodu, a me, což je jeden konkrétní vytvořený virtuální nód. Tento nód, toto me, představuje takovýto jednoduchý nód virtuálního domu. A tato funkce konkrétně říká, že obsahem tohoto nodu bude H1 tag s obsahem Hello Bobril. Všimněte si, že me nemá žádný tag, což je naprosto validní způsob zápisu. Pokud bychom chtěli nějaký tag definovat, můžeme zde nastavit, co chceme. Příklad div. To ale v našem případě není žádoucí. Tak, a nyní mohu takto připravenou komponentu použít v našem index.ts. Čili komponentu si naimportuji a použiju.
Jak vidíte, naše stránka stále funguje. Nyní tedy umíme vykreslit statický obsah. Pojďme se podívat na to, jak naši stránku oživit a přidejme si do ní jednoduchý counter. Jako úložiště pro náš counter využijeme již zmiňovaný kontext. Ten je vytvořen s každou instancí virtuálního domu. Musíme si pro něj ale vytvořit požadovaný interface. Interface musí implementovat rozhraní B i povrl CTX a bude tedy obsahovat náš counter. Ten bude typu number a dále bude obsahovat interval ID, který bude counter měnit. Tento kontext nyní můžeme použít zde. Náš zdrojový kód pro children musíme nyní trochu upravit, protože TSX-kový strom musí obsahovat jenom jeden kořen. To znamená, že si přidáme div a zde si vypíšeme náš counter. Tak, nyní použiji zápis takzvané expression, což jsou složené závorky, v nichž mohu používat TypeScriptový kód. Čili použiju ctx, counter, pozor, použiji funkci toString. V tomto kódu je nyní jedna chyba. Counter není nikdy inicializovaný, to znamená, že náš kód by spadl na chybě. Pro inicializaci hodnot v kontextu můžeme využít další metodu virtuální komponenty, a to je init. Tato metoda se volá při prvním vytvoření virtuálního nodu. Zde mohu nadefinovat výchozí hodnotu counteru na 0, stejně tak interval ID na 0. Drobná chyba. A už je to v pořádku. Bobril build proběhl a my se můžeme podívat na výsledek. Máme nadpis Hello Bobril a požadovaný counter. Ten se zatím ale nijak nenavyšuje. Pojďme tedy counter oživit tak, že jej budeme každou vteřinu navyšovat o číslo 1. Na to si napíšeme funkci, která nám odstartuje interval. Jejím parametrem bude náš kontext a v jejím těle provedeme obslužný kód, čili counter resetujeme na 0 a do interval ID nastavíme window set interval, jehož prvním parametrem bude navýšení counteru, druhým parametrem bude délka intervalu. Tuto funkci použijeme v našem initu. Tak a nyní, když se podíváme na stránku, tak se stále nebude nic dít. To je proto, že nám tady chybí jedna velice důležitá věc. Jak jsem zmiňoval v předchozí prezentaci, tak po změně stavu musí probíhnout tzv. Invalidate, což v případě Bobrilu znamená zavolání funkce invalidate. A funkce invalidate může být navíc zavolána dvěma způsoby. Bezparametrický, který způsobí, že se proběhne invalidate pro úplně celou stránku, to znamená pro úplně všechny virtuální nody vytvořené ze všech komponent, tak jak jsou poskládány zde do stromečku. A druhý způsob je, že se zavolá s kontextem. To znamená, že se zavolá skládání stromečku virtuálního domu pouze od aktuálního kontextu dolů. Momentálně jsme na hlavní stránce, tak to nemá účinek, ale v případě, že máte složitější části stránky a chcete, aby se renderovaly pouze ony, tak se tato optimalizace rozhodně vyplatí. No a v tuto chvíli proběhlo překompilování a náš counter už vesele počítá. V tuto chvíli je vhodné provést ještě jednu úpravu našeho kódu, a to je úklid.
případě, že bychom ze stránky main přešli na nějakou jinou stránku, tak by zde zůstal vyset zaregistrovaný interval, čili ten si vyčistíme. Opět si na to napíšeme funkci. A v této funkci zavoláme window clear interval z context interval id. Nic dalšího není potřeba dělat, protože kontext sám zanikne s přechodem na jinou stránku. No a tuto funkci použijeme v další metodě životního cyklu komponenty, která se logicky jmenuje destroy, kde opět dostáváme kontext a s ním zavoláme naši funkci stop. Tak, nyní máme naši stránku napsanou čistě. Nyní si zkusíme zabrousit do typické práce s mobilem, a to je skládání stránek z dalších komponent. Pro demonstraci si na naši stránku budeme chtít přidat tlačítko, které provede vyresetování našeho counteru. Takže nejprve si připravíme funkci, která reset bude provádět. Jednoduchá funkce, která do kontextu a counteru nastaví opět 0 a samozřejmě provede binvalidate, aby se změna hnedka provedla. Button je jednoduchý element, který by šel v TSX napsat přímo. My si pro něj však vytvoříme vlastní komponentu, díky které mu vytvoříme jednodušší interface, který bude na míru šitý našim potřebám. Vytvoříme si tedy potřebné soubory. A stejně jako v předchozím případě nejdříve nadefinujeme komponentu. Čili stejně jako v předchozím případě říkám, že button TSX bude exportovat proměnou button, chyba, což bude faktorka na nódy komponenty typu button a budou se renderovat funkcí render. Tak, ve funkci render řekneme, že náš tag bude button a prozatím si vystačíme s tím, že obsahem bude test. Nyní tuto komponentu použijeme na naší hlavní stránce. Zde máme navíc slovítko. Tak, tlačítko se objevilo na naší stránce. No, všimněte si, jen pro ilustraci mohu jich vytvořit několik. A každé tlačítko se bude lišit ve svém kontextu a ve svém nodu. To je velice důležité. Tak, tlačítka zase odstraním, protože jich tolik nepotřebuji. Tak a nyní se vrhněme na vytvoření interfejsu tohoto buttonu. Co budeme chtít takového buttonu nastavovat? Standardně si dokážu představit, že u buttonu chci nastavit jeho titulek, což je string.
funkci, která se provede, když na něj kliknu. To může být obyčejná funkce, nic nevracející. Proto nám bude sloužit interface iButtonData. A teďka, jak tato iButtonData dostat do funkce render, abych je mohl použít. Mobil automaticky veškerá vstupní data, veškerá nastavení předává do kontextu do proměnné data. Jediné, co musíme udělat, je, že si to na tomto kontextu musíme nadefinovat. Čili my si nadefinujeme iButtonContext, který opět bude extendovat BI_context a jeho data budou typu iButtonData. Nyní, když použijeme kontext zde, tak budeme mít dostupná vstupní data. A mohu použít náš titulek jako obsah. Tak, ale jak tato data nyní předat při skládání domu ve stránce main.tsx? Na definování pouze kontextu nestačí, my můžeme použít interface iButtonData ve funkci create virtual component jako první generický parametr. Nyní, když zbuildím, tak mi spadne build. Opět výhoda použití TypeScriptu. Nemůžete udělat chybu. A TypeScript po mně vyžaduje, abych nadefinoval title. Ten bude reset. A chce po mně nadefinovat onClick. Zde opět použiju expression, kde použiju TypeScriptový kód. Zde zavolám funkci reset s kontextem. Nyní již build proběhl v pořádku. Mohu se podívat na svoji stránku a mám zde reset. Ten ale zatím stále nic nedělá. To je proto, že v tlačítku v jeho komponentě jsme ještě nenadefinovali, kde tuto funkci, která byla předaná jako parametr, použít. Pro použití funkce onClick předanou pomocí iButtonData využijeme totiž další funkci životního cyklu komponenty, což je onClick. Ta opět přebírá jako první parametr main.ctx, button.ctx, pardon, a vrací boolean. Bobril má pro všechny komponenty nadefinované metody jednotlivých událostí a má je normalizované, čili pouze stačí typově nadefinovat metodu komponenty a ta bude obsluhovat příslušný event. Tak, v tomto onclicku my jednoduše provedeme zavolání předaného onclicku a vrátíme true, abychom řekli, že jsme událost obsloužili. Build nám proběhl v pořádku a nyní nám bude fungovat naše tlačítko reset. Čili právě jsme jednoduše nadefinovali komponentu pro tlačítko, která má hezký interface title a onClick, který jsme typově doplnili do našeho TXX-kového stromečku na stránce main. A poslední věc v kódu, kterou si v tomto díle ukážeme, jsou styly. Bobril využívá tzv. Virtuálních stylů, což znamená, že nedefinujete klasické CSS soubory, ty je sice možné použít, ale není to doporučovaný postup. Místo nich definujete styly jako javascriptové objekty. My si nyní nadefinujeme styl pro tučný text buttonu. To provedeme tak, že vytvoříme konstantu bold, v níž bude nadefinovaný styl pomocí funkce bStyleDef. Jejímž prvním parametrem je právě tento nadefinovaný styl. A tento styl použijeme tak, že zavoláme funkci bStyle, která jako první parametr přibírá node, který chceme stylovat, což v našem případě je me,
ale můžeme použít jakýkoliv jiný, který si vytvoříme. A jako druhý parametr řekneme název stylu, který chceme použít. Tímto jsme si ostylovali náš button a máme tlačítko s tučným nadpisem. Výhoda tohoto použití je opět typovost pomocí TypeScriptu a také to, že Bobble Build provádí určité optimalizace, jako je například minifikace názvů, stylu a podobně. Standardně chceme být schopni konfigurovat, zda tlačítko bude mít například tučný nadpis nebo ne, čili obvyklý zápis je opět přes data, kdy si zde vytvoříme property, bold, příznak, která bude boolean, a tento boolean můžeme použít tak, že ji přidáme ke stylu. Čili zde dáme ctx data bold and bold a tímto řekneme, že chceme ostylovat stylem bold pouze ve chvíli, kdy nám v kontextu v datech přišel příznak, že tlačítko má být tučné. Čili nyní tučné není a ve chvíli, kdybych zde dal bold a expression true, tak tučný bude. A nakonec dnešního dílu vám ukážu, jak si z našeho kódu připravit produkční verzi naší aplikace. K tomu končíme náš běžící Bobble Build a pustíme si ho znovu, tentokrát s příznakem B, což znamená Bobble Build, a parametr build, což znamená produkční build. Build proběhl úspěšně a my se můžeme podívat do složky našeho projektu, kde vznikla složka dist, v ní se nachází naše produkční verze. V ní se nachází hlavní index HTML a zminifikovaný, zaglifikovaný a dalšími způsoby zoptimalizovaný soubor AJS, který obsahuje Bobble a náš produkční kód. Jak je vidět, je zde provedeno vše, co jsem zmiňoval, a index obsahuje odkaz na náš AJS. Tento index můžeme pustit, můžeme ho bez obav deployovat na náš server a používat. To je z dnešního dílu vše. Já vám děkuji za pozornost a těším se na vás při našem dalším pokračování.